Jaroslav Hatla, do finále dva koně, oba bezchybní v základním parkouru. Bylo to tak snadné? Tak jestli to bylo snadné, jako určitě, já si myslím, že moje koně mají nějakou kvalitu a určitě, jestli s nima pomýšlíme startovat na mezinárodních závodech, tak takovýhle parkour by měl jít čistě. Nejsem úplně nadšený z toho, že ještě musím mít finále, protože v pondělí a úterý máme těžký skokový trénink v Radějovicích, ale když už jsem tady, tak ať si za závodí. 8 dvojic dokončilo základní parkour bez chyby. Je to hodně a nebo málo? Tak já si myslím, že na to, jaká tady je úroveň a že je začátek sezóny, tak si myslím, že to je dost. Kde hledat největšího favorita pro finále? Tak já si myslím, že určitě Andrea Halíková, Bára Vojtková, já si myslím, že s takovýmhle koním se nedá konkurovat. Obě dámy, které jste zmiňoval, tak přivezli koně na poslední chvíli, nestartovali v těch soutěžích předchozích a startovali rovnou až v té poslední. Není to trošku risk? Tak já si myslím, že určitě to jsou takový zkušený koně, ba naopak, který je potřeba šetřit a vyhrát si jenom hlavní velkou cenu. Jaká bude taktika pro finále? Máte dva pokusy, tak říkajíc? Já určitě zase pojedu hlavně tak, abych jel čistě, protože říkám, celou sezónu jsme pracovali na tom, aby ty koně skákali ze schromáženého cvalu, zbytečně nenatahovat, protože u těch militárních koní je problém, že jak se proběhnou v krose, tak potom mají tendenci skákat plochy, dělat skoky, plochý skoky. Takže pro mě zase jet na čistotu a hlavně v klidu a v žádném případě nebudu závodit. Díky za rozhovor.